Ahoj, Kuk! Vítám vás u dnešního metalického tutoriálu. A já, ačkoliv jsem příznivcem spíše matnějšího líčení, tak na tu zimu přece jenom a na podzim jsou krásné metalické barvy a ty tady uvidíte i v dnešním návodu. No a já teda jako vždycky začínám bází pod make-up. Dneska jsem si vzala bázi Satin Base Pearl od Dermacolu, na kterou navrstvím make-up od Dermacolu Truffle, který je úplně perfektní, protože je hodně hutný a velice hydratační. Já ho nanesu klasicky flat topem a zapracuji do pleti, no ale potom ještě si vezmu round top, kterým pleť takzvaně doleštím. To znamená, že ještě přejíždím čistým štětcem přes namakeupovanou pleť, abych prostě make-up krásně zapracovala. Samozřejmě musíte nanést korektor, docela hodně korektoru, protože oči budou tmavé a tak je třeba vyzmezíkovat případné kruhy pod očima. No a aby se nám to nehlo, tak už jenom zapudrujeme. Výrazným očím je samozřejmě třeba i řádně upravit obočí, což jak vidíte, tak já udělám s pomocí šedé tušky na obočí. No a teď už jenom vykonturuji tvář. Já jsem si vzala tento bronze blok od Sleeku v odstínu Light. No a tou hnědou částí tu nanesu tedy za špičatělím kabuky pod lícní kosti a trošičku rozetřu. A potom si vezmu ještě větší štětec na pudre a dodám barvu celému obličeji. No a teď už vidíte, že si beru růžovou barvu z celé krabičky a nanáším už přímo na líčka, nad která ještě navrstím tento krásný rozjasňovač od Makeup Academy, který je úplně božský, jak vidíte, a dělá úplně krásné přirozené odlesky. No a vrháme se na oči. Já dnes jako základ na oční víčko použiji tento stříbený kolor tetu, který perfektně drží a zvýrazní metaličnost očních stínů. Já ho nanáším na celé oční víčko a nyní si beru paletku Bad Girl od Sleeku a z té si beru stříbrný stín, který je hodně metalický, a ten nanáším do vnitřního koutku zhruba do 1/3 víčka. Potom si vezmu středně šedý metalický stín, který nanáším do vnější poloviny míčka, a opět pěkně uhlazujte, aby metalické částečky vynikly. Tím nejtmavším šedým stínem já vykreslím vnější Včko a samozřejmě také spodní linku, no a pak přichází na řadu velké blendění a světlý stín pod obočí. Vezměte si blendící štětec a všechno pořádně do sebe vpijte. Neuškodí ani trocha matného černého stínu na horní linku a tu já udělám tuškovým štětcem zhruba do poloviny od vnějšího koutku a také vykreslím ohyb víčka a do 1/3 od vnějšího koutku linku spodní. Na následujícím záběru už vidíte, jak roztírám černý stín směrem do ztracená pod obočí, no a také ještě samozřejmě prozářím vnitřní koutek. Teď už přichází na řadu metalická šedočerná horní linka, na kterou já jsem si dneska vzala extra měkkou tušku od Milány, která je také perfektně pigmentovaná. No a na vnitřní spodní linku tu tedy prozářím stříbrnou metalickou tuškou a tato je od Sephory, je voděodolná a skvěle drží. Vše zakončím umělými řasami. No a než mi zaschnou, tak já, jak víte, ráda dělám rty. A ty jsem dneska zvolila v nude variantě, respektive první varianta je nude a toto je matná rtěnka od Essence, která má úplně skvělou barvu, jak vidíte, a je na rtech velice příjemná a já ji ještě zakončím leskem na rty od NYC. Celé líčení už jenom dokončím řasenkou, které nanesu několik vrstev. Toto je Masterpiece Transform řasenka od Max Factor, která má velice zajímavý kartáček a opravdu docela dobře řasy pročeše, a i když maličko slepuje a je mokřejší, tak je moc pěkná. No a pokud chcete líčení přidat grády a chcete ho třeba na večer, tak si vezměte nějakou takovou fialovo-vínovou rtěnku. Toto je Sangria od Milány. A tou vykreslete rty. Je to tady opravdu výrazná a barevná bomba, ale myslím si, že tímto šedým metalickým kouřovkám vypadá krásně. Já už vám posílám pusu, mějte se hezky, doufám, že se vám dnešní tutoriál líbil a já se na vás budu moc těšit příště. Ahoj!